Remnant. Oh boys, welcome to another stream where today we will be tryharding final boss. Dreamer. With me. Co to? Nic jsem tady. O Fidorku, že ho nechytnej za ruku. Ahoj. Já jsem tam, na hlavce. Aspoň něco funguje. No tak, to bylo rychlý. Ty máš tu retu, jo? Už jsem tiulík. Byl nic nebyl, já si... Já nevím. Chtěj do něj. Pojď. Nevyšlo. Já. Chceš? Já nevidím. A jo, já umírám. Já jsem nevěděl, že umírám. Já se málo dodžoval. Ale tlusto je ještě vtipnější, než to. Tak. Mi to ani neukazuje, že streamu. Round 2. Čipně. Tak jo, boom. Cože? Dobrý. Ne! Ti poslal vtipnější obrázek. Dobrý, no. Příště. Teď.
Vamos. Co jednu chvíli poslou. Kolikrát tohle ještě tak uvidím? A co to je? Vidím. Ale to s ním se upírá, já bych si od toho měla se nestupat. Dáš to můžeme. Cože? Je až na konci. Bude možný žádat. A já se vyhoznu. No. Musíme se přežít. Ne, on to ani není. Teďka musíme přežít. Možná. Pomohu udělat. Co přebíjí? A bude. Jo. Oh, jo. Sorry. Říká to tady co? Říká. Jo, říká to tady. Já už mám srdce, já jsem. já nemám srdce. Já chci. Kolik toho srdce do tady toho si dáš? Já už mě nula srdce, jak potřebujeme hodně srdcí tu. A byli jsme už docela jako zabili jsme toho druhého bossa. Jak se rozlízíš při tom frýzu. Ještě zakejvat hlavou. Hey, over here.
Já nevím, čověče. Zkusím si dát tu damage, když jsem pod půlkou. Ahoj. Potřebujeme třetí, ono. Asi jo. A nebo... Kdybyste šli dřív. Teď já. No, má tu hlavu. Vstávat. Ale to je nějaký místo určený. Já neuteču prostě místo? Ani z té jeho vychytávky. To náboje. No, teďka jsem tě ztratil. A asi už ti nezapadl. Já jsem kus od té věže. Já jsem asi... Jo, počkej. Jseš to? Jseš pořád v té první fázi? Já furt viděl tu první fázi, no. Já jsem ti viděl. Tak nevím, no jestli nepůjdeme farmit. Farmit ještě gír. A pak se sem někdy podíváme ve třech, no. Co? Tak jo. Yes, sir. Zítra. Se mnou v pěti.
Hlavně si ve dvou dáme nějakýho bose na hard. Mám rozehraný hard. Jo. Tak jo. Jsi ještě nenašel tu drifterskou helmu, viď? No. Počkej, kam máme jít? Já nevím. Kam máme jít? Počkej, a jo. Já to musím přehodit. Jo, ty to přehodil. A tam mám jako jednu rozehranou hru. A to vždycky hraju tak, že jdu v tom hard modu až k bossovi a když toho bossa jednou vypnu a když ho nedám, tak to resetnu zase. A tady jsem ještě nedošel až úplně důle. No. Sansui, čau. Ha, Sansui. Zárek. Vykrůcaj. Čekat. No, trošku ho to deal frituje. Jak jsme ve dvou, tak oni mají víc HPček. No. Zajímavá hra. Jo. Snad někdo blbě. Asi budeme muset nahoru. Oh, incoming. Co máš za zbraně? Jo,
Tady to nás pustí asi až, když dáme bose. Na konci kanálu. Jste za dom trade? Jo. Už nemáme problém. Nás dá takový kedlík nějaký den. Jaký zakořeňovaný vrtulník. No to něco říkají. Říkají, jdi dál. Musíš dát kedlub nějaká. Jiná cesta tu není. To říkali? Tomáš Harovec, dobrý den, čus. Nechte mě. Co to je? On to byl ještě s... Musím na chvíli pryč. Co tady? Davičí Mank, zdravím, jsem tu znovu. Možná něco v tomhle baráku ještě. Jaký zlatý item. Nebo fialový. Ještě nepadl žádný hardy nejvíc. No. Baráku nic zázračního nebylo. Myslím, že já to neostřelím. Aha.
bij van Vicini, Iron. What the heck? Ale tady je item. Jo. Knížka. Oh shit. Počkej, cože? Filová byla to. Jenom knížka? Nebo... Hm. Dáme to něco nebo ne? Však trajit ti to. No. No já si myslím, že z toho filový jsou ty, ty a modrý jsou ty, tady ty, nebo modrý. Fialový. Tak to je divný. A všechno je fialový. No uvěřitelný, první hardenej. A tady tajná chodba. A čili. A krabice. Co mají za masku? Už mám tu Drifter's mask. Akorát jí mám vyplou. Aha. No, oh, další. Zase dva. Tady hrdiní. Vzhůru do kanálu? Jo. Ty krásu, co to je? To je ústý. To je to, je ten barák, ty. Ha, šikmá věž v Píze. Final edition. This looks like it was important. Once. Tyjo. Výzkové. Aha, tak to je ty psy. Tady ty psy jsem neměl ještě. Bo. Jo, já už jsem to jednou viděl. Jo, fialový. A fialový, jo.
ain't gonna heal anytime soon. Co to je? Ty krásné hodiny. Co to je? Tak. Tady. Melee speed by 10%. No. A fire rate by 15%. Mhm. Jo. Ještě něco. Jo, to sníží fire rate. To je pro mílíčkáře. Kdyby si někdo ujížděl na tom kosi torůču. No, tady chodí, ne? Pes! Teďka. A já už mám plnej regeneraci je stamina. Kazam. Tak já jdem trade point dom. Do. Ne. Já tak, farming stamina. Quick hands. No to dostane, bys měl větší stamina. Když máš ten drifters, tak ti stamina skoro nedochází. Aha. Reloading.
Co děláš? Prostě budeš sám u box. No. Kolik má hrdiny? 30 hrdiny, což je. Ano. Jo, a teďka potřebuji, teďka na tu brkovnici potřebuji si vlak to, aby se měl auto. Já mám 27. Jdeme zase. To vypadalo víc, ty jo, když mám. Ty, kolik máš životů? Čeho, kolik mám? Kolik máš životů, to ta tureta? Ne. Jakoby není žádný. Ne, já potřebuju lonkam. Abych potřeboval to simulákrum. Já taky potřebuju na upgrade pro kovince. Už jsem ho dlouho nenašel, to už jsem to hodněkrát resetnul. Já už asi bude boss. Asi jo. Tak když tak půjdeme se vytunit, dáme jeden půl au. A. Takhle. Jdem utratit hardeny. Tak jo. Mám 30. Co to dám do tohohle? Teďka je na to SMGčko hotlový. Potřebuji taky simulakr. Jde. A už tomu to úplně přesně. Mám do 70. Ale já potřebuji, jo, dobrý. Nice. Je ještě stej to. Ještě si tam vejz to. Ne, ne. Tak jo. Ty jo. Teďka mám... mám oblečení, mám na 100. 100 armor. Spíš kolik tam máš to plusko u těch věcí? Lol, tady na z plus 18 na plus 19 stojí 25 hardeny. Lol. Tak to jsem měl rychle do. Mě se zajímá. Tady to brokuje to. Zubraň vypadá docela zajímavě. Ah.
Mám čekuj, co mám tom sna. Ukaž. A jo. A to je to. To jsem dělal, čekal, že to bylo lepší. A počkej. A jo, pokala. Ale je docela zábavná tohle ta puška, to mám taky. 70. To jo. Ale mě zajímá spíš... Mě zajímá spíš ta... Abilita, no. Takže zkouším abilitu. To udělá takovej vál. Který počas se bouchne, takže je to takový neakční. No. Tak si zkoušet. Zkusím Thompsona. No tam pro nějaký trade dostaneš za to, když 12 různýma zbraněma zabiješ já nevím kolik botů, no. Lost tam last checkpoint asi, jo. Jo, zkouším. Na nějaký enemy. To ještě nebyl boss? Jo, je to boss. Aha. To si dám... Kde ty? A dám si na damage prsten. To je ten Thompson. Na streamu. Chicago Typewriter. Aha. Chicagský psací stroj. Ty jo. Tak jdeme. Wait. Jsou přátelé, rychle. Ale mě je zase toho zradíme. To bude přežívání Hello. Vln. Teďka já vybírám otázky teda ty. Takže... Haha, kolik chceš. Ale on má tu drifter zpátky. Možná, že zabijeme, tak bude to z toho. Can't ask for a better deal than that. Fight starts. Aim for two ways out, mate. Kill or be killed. Jo, musíme zabít toho ostatního. Musíme ho si ochránit. Kill each other? Já nevím. Máme sebe zabít, prý. To no no. Jdeme bojovat. Pull your gun and shoot the other one. Počkej. Killing's gonna start whether you like it or not. Looks like the meat scratch is scared, eh boys? Ano, pohodu nás. I imagine we might have to take action here, boys. Chtěl bych na nějaký high ground. Pojďte na high ground. Aha, nejde. Proč je obrokovně? Ale ne. Na, do hlavy.
Na bosovi, ale jako vypadá to, že by to šlo. Když budeme mít uchlazení. No zbraň střílí strašně pomalu. To jsou v rokovinci, haha. Vem si to nejsilnější, co máš. No, je to na hard. Zkusíme ještě jednu, a když to nedáme ani s... Na to kašlem. Počkej, nedáme si frenzy. Kriga. Proč to nestřílí? Jdeme to pobírá se. Tak to je těžký to. Ježiš, to je ten boss. Tak to nedám. Ha, kolik má? Ne. Má skoro polovinu. Ne. Ježiš. Těžký. Co jsem tady byl na blbým místě, kdybych se měl kdekde. Jo. Já musím ještě AFK. Ok, tak já počkám chvíli. Bych ho zkusil ještě jednou a pak když tak kašlem.
Ты это уже слышно, паузичка. Сейчас я си таки отскочим. Takže... Tutka. Máte. Tak jo. Takže zase si pokračujeme ve vyprávění vtipů se Stejkem. Šel jsem na procházku a normálně jsem viděl, jak v parku se nějaký chlapík snaží znásilnit mladou holku. Okamžitě jsem všeho nechal a rozhodl jsem se, že pomůžu. Tak to asi ne. Tak něco lepšího. Teda, to bylo dobrý, ale, moc ne family friendly, takže dáme tady speciál. Já jsem Steak a vítám vás u novýho speciálního dílu vtipů. Jak jste z tohohle názvu poznali, dneska se zaměřím na vaše
fanouškovský fóry. Upřímně ještě se mi nečet, aby to fakt bylo autentický, tak se na to hrozně moc zvědavej. Každopádně bojím se, že buď to bude nejlepší díl všech dob, nebo nejhorší díl všech dob. Ale to uvidíme, jdeme na to. Co, seš tady? Jo. Tak jo. Máme ještě jednu zkoušku. Tak jo, tak jdeme. A kde jsme? Ty dementy, jenom chci to najít nějaký dobrý místo. Co to je za zvuk? Je to úplně stejné, co ten zvuk? Ne. Já tady asi funím. Ty fuč. Hele, teď si zkusíme, jak vypnout ten band. Dalmark. Akorát mám poslední náboj. Jej, já tě zabil! Sorry! Tak jsi se nechytal! To je těch, kterým se těžkou, my se nepoznáme. Já jsem takový dement, v Nostradamu totiž vypadáš strašně podobně jak oni, že jo? Musím si... A tady to vypadalo nadějně, ty. Musím se obrnit proti...
A tady toho bose jsme ještě nešli, ne? Já si to nepamatuju, že bychom šli takový loutípka. Půjdu. Nechám si mod. To jsem ještě neměl nabitý mody, takže ze začátku jsem byl jako pomalý. Ježíš. Musím tu krabici. To bylo docela dobrý spíš, jak jsme byli dál od sebe, mi přijde. Já mám náboj. Běž se je tam pozbírat, mezi nimi jich je hodně. Jo, ale to bych. Ježiš. Tady, teď jsem to nevychytal, jsem trapně zhébnul. A teď to přijde. Na toho máme, já to cítím. Jo. Dobrý spot.
creepnout ten nek. Jo. Bam. Nice. Yes. Ale máme vodní vál. Jo. Jo, počkej, glowing fragment, to není ono. Uf. A co to je? Jaká zácná simulokra? Ten glowing vál. Těch mám 6 už. A jo. Ale ten sharpened shard. Fork epore for weapon mod. Nějaký nový weapon mod bude udělat. Tyjo, nedostali jsme nějaký klíč? Že teď, když se vrátíme, tak tam bude moc otevřít ty dveře napravo od té helikoptéry. Ne, jsme dostali, ale dostali jsme nějaký to. Ale ono to teď bude otevřít, si myslím. Jo, a ten nek docela jako pomůže, no to štípe, jak si mě. Já bych se šel kouknout, co to bude za zbraň, nebo za věc. Jo? Tak až půjdem k tomu. Mod by to měl být, no. RC 7909183. Čus. Je, krabici jsi tady nechal. Jo. Jeden ammo box. Můžu hrát fotbal. Co je to za hru? Remnant from the Ashes. Hra, která byla minulý týden na Epiku zadarmo a teď je za 40 euro. No věc, jako. Dobrý meč. Já nevím, jestli ten reel jde jako dohrát. Jo, aha. My tam jdeme jako z druhé strany, tý helikoptéře. Jo, takhle. Tak co tady máme? Aha. Skarp. To, nevím. Stačí, když mi budeš říkat Arsi. Okej. Okay. Kluci mi říkají Rambo, holky, kreténe. Děkuji tohle, hele, tady.
Jo, ona ta závora je jako z druhé strany. Jo, takhle. Koukneme se na zbraň. Jo. Možná pak ještě můžeme doprava do kanálu. Tam fakt něco je a dokonce i titulky to ukázalo. Jdu si kouknout. Mám dva hardeny. Tak co to je? Jo, explosive shot. Co zní dobře? Fire and explosive kulky. Jo. Dávají 240 damage. Tak to jo. To zní dobře. Explosive kulky? Jo, jo. Tak se ukraftil hned. Já jsem si je nekoupil. Je 40, to zní dobře. Moji komáři dávají víc. Explosive round. Jeden dává, jeden komár, tak mi dává 100. Těch komárů ve středu. Zkusím komáry. Tak 500 damage dám. No tak já co asi koupím, ale vyzkoušíme. Ty krás. Explosive shot. Nice. Ještě zkusím upgradenout. Upgrade. Tak jdeme. Takže mám tři jako ty komáři. A jo. Jsem zvědavý, jak, jestli, jak to budeš moc trefovat, protože lepší je, když zmáčkneš to F-ko a hned to vylítne, než když to musíš ještě jako zamířit. To kaž. Wait? Tak to je plošňák. To je nějaký granátomet. Co je? Ale ten efekt vypadá hezky. Ale radši si to překnout říkám ale. A to si taky nepamatuju, že bychom někdy šli do takovýhle děury. Takovýhle tunel jakoby. Počkej. To je fakt dobrý, že i jak dlouho už to hrajeme a furt to je něco novýho, tyjo. Třeba tam nebude hned boss. Ne. Je to boss. To si dám radši věžičky.
Mm-hmm. Ale potřebuju je nabít. Jo, že by to byl nějaký boss, kterýho jsme ještě nešli. A když ho jdem na poprvé, tak rovnou na hard mod. Tak, jdeme. Tak jste. Jo, to je drak. Jo, to je ten ohnívák. To je smašný. To bylo co jednoduché, jsem to drak. Hmm. Proč už jsem skoro mrtvý? Takový to dobrý den. Půl HP pryč. Burning krát 3. What? Jsem trojnásobně hořel. Já mám také pocit, že se nějak dohýloval. Taky mám pocit, že jsi tuhej. Burning krát 3 nechceš. O, tak tohle smrdí. Zabiju bubu. Sorry. To se nedalo. No, teď ještě nemám náboje. Tak to nevím. Nevšim si, co ho vyhýlilo. Mně přišlo, že už jsme ho měli za třetinu a najednou měl to zpátky. Já zkouknu zásam. Ale nejsem si tím jistý. No, no, nehýloval se. No. To jsme mu moc jako neublížili. Jestli třeba nemá nějaký rezist proti těmhle těm. A jo, on tam... Dolů, tady, dolů. Já jsem za ním. Tam hledu taky další typu. Tyjo, on ty věže zničil. Jo, takhle. Thank you.
Teď ohňováci mají to, mají resist, že to pro ně chybí. No, ten oheň. Ten oheň tu je asi vyhodný. A teď to nemá resist, takže... Koukni, jak se healne po tomhle castu. Ano. Jo, teď jsem dostal napřímo. Do prčic. Kolik má HPček? Už je aspoň pod půlkou. Prčic. Oni ještě byli za mnou a ještě tam ten oheň do mě. Ale mám z toho fajta takový pocit tepla a bezpečí. Nevím, asi si vem jinou pušku než s Fajrem, no. To... Já jsem viděl na internetu nějakýho typka, který měl mod, že kolem sebe udělal takovou kouli, nějakým equipmentem naboostoval strašně. Pak tam jenom kolem toho Singe házel takový placáky a on šel strašně rychle dolů. Jsem vůbec nepochopil. Že měl nějak strašně vyboostovaný ten mod. Já mám vlastně to. Já mám vlastně... 3 pointy, Prvé. To jsem si dal rychlý přebíjení, ale myslím, že to je k hovnu. Tak to. Jo. Tak asi zkusíme poslední a stanem na to. Nemá cenu se trápit. Tam jo, ten cast, to. Výhle.
si děláš sundu? Ne. Jsem uhořel. Kašlat na to, to je too hard. Jdeme do Vardu a reset. Ty si jdeš ještě něco to, ale jsme nic neudělali. Víš, co budeš mít? Co? Ona! Je to nejtěžší. No, je to mnohem těžší a i tam mi tam padají stejný. Takže nemám cenu se trápit. Dí. Já si myslel taky, že tam bude padat jenom samej hardenej a nepada. Přišel ten drop úplně stejný jak v tomhle, akorát to je mega těžký. To nejsou enemíci. A mám na jeden. Co hraješ? Remnant from the Ashes. Adenai. Tuhle, jo. Tak zlátky dopadlo. Zlátky dopadlo, jakože je to něco zácnou. Tady v skříně. Jo, koukejte, haha. Dva hardení. Pozor, pozor, tam je. O. Galvanizet. Hala, hala, hala. Chod. Fuj. Nice. Táhne, ona jenom odplivne. Tam si to musná. Yeah.
hezký zvuk. Harden. Počkej, tamhle v té uličce něco je. Ona? Hovno. Jsi prohovna, prohovna si tu. Tady je Harden i hovno. Haha. Zapomněli. Další Hardenej. Kanál. Jen budu hovna. Do kanálu. Ty mě vidíš žlutě na minimapě? Jo. Jsem tvůj šéf. Oh, scrap. Wow. Maska. Ty kašleš. Covid. Až co máš, co nám řekneš? Right as rain. Just flip. Here. Don't mind, leave my feet though. Ona nám dala nějaký klíč, mám pocit. Jo, to je takový item na... Už jsem jednou šel. Tam na konci dostaneš takovou pistoli, která střílí jenom jednu kuli. Prostě taková bambitka. To je govn. Nebo je to tady? Hnusný hnusáci. Bandáže? Pouchačí. Ale trůle. Ale to smrdí. Víš, hovna. To je celkem mega loot. Hop. Jen co jsem to dořekl, tak obyčejný iron. Je fialové. Knížka. Za tebou. Starký.
Já si upgradeu věc. Oh shit. To je strejda. Doprčí, jste mě celkem zešvěl. Pojď. A on se brání, tak já musím počkat, až něco udělá. Až se nebude bránit. Pojď, vole, no. Jakoby se na tebe rozběhne. A to nemusím vyšlo. Co? Mě nešlo skákat. Jsi chtěl vyskočit naposledy. Ach jo. Je, ona už chcípla? Pálím. Je. Au. Pár přátel mít, co ti v krizi střelej do hlavy. Už se nemůžu mít tudy. Bacha. Tady už někdo šel. Co seklo? Že tu není ten strida. O, už je tady. Hej. A strejdo, ty máš věž. Musíme to vysvětlit. Já budu navnout a ty dojde mi. Pacha záda. Ne. Já jsem byl jen tak. Mně se ta věž bugla. A jo, záda taky nemá krytí. Já. Nebudu zad! Jo, tak toho jsme si podali celkem. Konci bedna. Horší je, že já nevím, do čeho si mám dávat trade point.
Jde. A, strejda. Tak pojď, no. Vymu za. To je rychle. Přijím. A má to. Nemám. Checkpoint. Jo, bacha, tady to bucha. Aha, já jsem dnes neviděl. Je tam klíč. Tak, bam. Hele. Pešák. Co to je? To jsou ty bomby. A jo. Item. Ne, to je hunting pistol pro tebe. Jo, já jsem za to dostal 139 skrepů. Až? Prostě k ničemu. Střílí po jednom. Aha. Přebíjíš. Tak se... Ale zase asi má jako největší dosah z pistolí, co je, no. Tyjo, to je pistoly. Tady je hrobeček asi. Ale co to je? Se vidím světlo na konci tunelu. Hm. Musíme zpátky za Borkou. Z hardiny. Oh. Pojď. Mám jenom věže.
si to s nima užiješ. Ježiš, já jsem si drbnul do toho. Si drbnul do květáka. No, teď jsem nakažený covidem. Mám roušku. Tady respawnul Hardenej, to je nice. Ať se střelil. Ty! Míša, kulička si tě oblíbil. Ty, ono mi to přerušilo revive. Nemáš to? Ty máš heavy water. Mám, ale z vrozené lakoty ho nepoužiju. Ne, to je ten oil skin tonic na tohle. Mám pocit. Jo. Já
Co to bylo? Ušetřil jsem lahvičku. Antikovidu. Hele, dobrý. On se to tam zase resetlo. Sdělej prdel. Mačka to nedala. A nic. Byl hezký výlet, co? Do kanálu. Oj. Ha, to prostřílel. Tu je. Dobře, jsem si lekl, že to je nějaký granát. Kolik stáváš do školy zítra? 7. Lol. Sakra. Počkej, bych se podíval, co je ještě tady. Jo. Zase helikoptéra. Erosa helikoptér.
Jo, jsem iluminát. Přemýšlím, co si dát. Aha. Never just space. A jo, tam je fakt závora z druhé strany. No tak to musíme do kanálu. No. LOL. Viděl jsi to? Co to bylo? Au. I'm dry. Kukis na mě. Jak se to udělal? No, tady pojď. Nice. Eyes on. Might not be over. Tak já jsem se vystřílel z nábojů. Sorry. Koukej na mě, očkej, já ti to ukážu. Očkej, očkej. Cože? Co to je? Já jsem dal to. Já jsem dal alt a space. Já jsem se dal, taky jsem to zapomněl. Musím držet to. Ten neutral space dodge a alt. A nějak to tam dávám, počkej. Zmáčknu space, jakože dozadu. Zandám space. Počkej, držím space a zandám, počkej, držím space a potom až udělám tu animaci, tak zandám to alt. A nějak to zandám. Ne, počkej, vej. Značku space, jak mám tu animaci, tak musím držet space a alt, no. A mám. Nice.
Já něco zkusím v tady tom okně. Možná to bude vtipnější. Koukni se na mě. Já to chci vidět, jak to vypadá. Počkej, když je do oka, dětku. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl jít to. To se spátne. Aha, už končíš. Nekončím. Nebyl to teďka, že jdeš spát? Jak si bandáže. Co, jsi nějaký lagy, nebo co? To je bůh nějaký. Ještě jsem to k tomu sekl. Teď je prý lepší kamé. Ale tak. Tak jo. Já mám loadu remnant, počkej. Já se koukám ten záznam toho.
To mě zajímalo, kolik můžeš mít těch trade pointů. Jsem u kanálu. Jo. Hello boys, welcome to my channel. Stejný jak s tou ženskou, akorát. Akorát tu ta ženská není. Ty vole, já jsem se lak. To jsou jaký heky tohle. Ghost mode. Spěš. Ty bu. Adrenalinek. Mě jen zajímá, jestli jsem nesmrtelný. Že to steknu a jestli jsem nesmrtelný. To mě zajímalo. Vydám. Ano. Asi vědí, proč to není PvP. Ty jo, oni propíchli čištník. Ty se zbuklej. Se to. A ty se zbuklej ve stěně. Já jsem buklej. Já jsem tady. Já tak jsem buklej. Tak ještě to odbuklej. Tak nejsem. Já jsem před tebou ve stílem. Haló. Ve stílem. Co to je za hod? Já tě nemůžu mílovat, co to je. Já tě tady vidím buglího ve stěně běžící. Jo. Ale mě to táhne do zdí. Ale už jsi zvodbuk. Ale zase po tobě jdou hovadí. Oh.
část. Já chodím na zadu sám, já se to nemůžu. Tak já budu tak, no. Či, no, asi už bys to měl přes... God. Ohoho. Já jsem na chytil nejtěžší. Já jsem. Já jsem. Nice. Takže až bude nějaký boss, tak já budu tam. Ale budu tím osvobodit. Pomoc, já hraju s Hopkirkem. Tak. Já projdu zdí, haha. Ne! Štout. Hejda. Šraud mě celkem vyšraudil. Mě tam vůbec neběžel ten... Víš co, takový ten progres toho revivu. Jsem zabugoval hru na... Ještě jedno. Ne. Lepší? Dobrý.
Ne, ale milý strejda. A to ještě nebyl ten boss? No, mě stopuje se tím. Je to chodí samo. Jo, dobrý. Když si znáš mu shift, je to pohodně. Takže dobrý. Switch tam ten už mám. Mhm, já ho nemám. 407. Já ho nemám, aha. Jsi ho neměl? Ten je dobrý. No. Na XP. Co mi? Když ho máš, tak rychlejc XPíš. Trejty. Mhm. To funguje už. Haha. Okay. Já mám... Ne. No, to je nebogovaný. Já jsem měl to srdce v ruce, ale nemohl jsem ho použít. Dobrý. Co když nás znovu vypne, tak to kaštám. S ohněm zachází, s ním taky schází. Ne. Už se nedomu. Vím, že to ještě nebyl on. Ne. Jo. Já jsem zemi. Teďka jsem byl opravdu zemi. V undergroundu. No, tak ne. A já se, dobrý. Vidíš mě? Já to zkusím.
No já se vidím, jak už jsem v zemi, jo. Takže se nemůže jíbat. Ne. To jo. Jsem ještě jedno zabudl. Zkus dát ten emote, tak jak ti to dá nahoru. Jo, takhle. Ušlo. já povníš do země. Po kolena v bane. Já se vykopu hrob ještě. Jo, tak já nevím, co s tím udělat. Všichni vyskočíme, hop. A to já to zkusím zabudovat, jak budu skákat. To taky nefunguje. Ti vrže ten spacebar. Tak jsem počkal, jim tohle nedá ani zabudovat. Prostě v zemi. Tě zabiju. Jsem tě docela rychle zabil. Vidíš mě vrát. Zase. Tak se zabij a už tě revivenou tu stone. Jo, tak to. Asi už stejně skončíme, ať se vyspíš aspoň 8 hodin. Jo. Tak, thanks for watching and see ya. Jo, see ya. Jo, ještě tam. Chceš ještě jednou? Si nedáš říct. Ty jsi buger. No, jak to děláš? Jak to musíš chytat? Musíš prostě zmáčknout. Alt a space, no, musíš tak. Co je? Nechápem. Ale končíme. Zítra je taky den. Bulletproof monk. So, thanks for watching and see ya.